Takže právě něco kolem dopoledne. Nechtěl jsem nic točit, ale vím, že hrozně chcete video ode mě, takže jsem se rozhodl vám natočit tuhle pláž. Tahle pláž se jmenuje Playa Grande a je to největší pláž, která tady je. A v podstatě jediná, která je dostupná pěšky. Ostatní v tomto areálu jsou dostupné pouze lodi. Zítra jsou tady volby, bude se volit prezident. A já tady chlastám.